Ahojky světe, ahojky krasavice, já dnešním videem začínám splňovat slib, který jsem před několika týdny udělala, že vám budu dělat videa na téma americké výrazy, které třeba neznáte, protože nevíte, jak je přeložit, protože se třeba nenajdou v klasických slovnících. Tak já jsem si tady napsala pár výrazů, které bych vám dneska chtěla představit, takže nejlépe hnedka začneme. Tak, první výraz, který bych vám chtěla představit, je switcheroo. Existuje k tomu věta, která jde takto, the old switcheroo. Switcheroo je podvod. To znamená třeba, když vám někdo prodá takového jakoby zajíce v pytli, se dá říct. Takže to je vlastně the old switcheroo, by se dalo velice volně přeložit, jakože jste koupili zajíce v pytli, nebo prostě, že vám někdo podstrčil falešné zboží. Tak to je první věc, kterou bych vám dneska chtěla ukázat. Potom, když někdo neví, jak něco nazvat, tak takové to tento, jak řekneme třeba v češtině, tak v americké angličtině existuje spousta různých výrazů a jeden z nich je thingamabob. Další výraz by bylo whatchamacallit, což je vlastně složenina what shall we call it, což by znamenalo, jak to máme nazvat, a oni to prostě zkrátili, udělali z toho takový slangový výraz, takže to je whatchamacallit. Takže bych třeba ve větě řekla yeah, and then I've seen this whatchamacallit. A pak jsem viděla takovéto tento třeba. Jinak se takové tento dá nazvat doohickey, to je také takový výraz. Takže to je další výraz, který bych vám chtěla předvést. A potom tady je výraz, který je takový docela zajímavý, říká se tomu discombobulated. To je výraz, který byste použili, když třeba je někdo úplně zblblý. To znamená, že třeba někoho praštíte po hlavě a on se úplně motá a je dezorientovaný. Tak tomu se říká discombobulated. A mám pro vás ještě jeden výraz dneska, jalopy. To znamená kraxna, staré auto, které prostě je úplně na prd. Takže to je dneska pár výrazů v angličtině, které jsem si pro vás připravila. Já jsem vám je napsala ještě do infoboxu, abyste věděli, jak se to píše. A k tomu máte ještě popis, co to znamená, takže se na to mrkněte, alespoň teďko jste slyšeli, jak se vyslovují. A já doufám, že se vám to líbilo a já si zase na příští týden pro vás vymyslím další video, zase několik výrazů. A pokud byste měli otázky k nějakým anglickým výrazům, třeba i větám, které pro vás nedávají smysl, tak to napište do info pod videem, protože já vám představím nějaký ten výraz a potom ke konci příštího videa bych se potom vrátila k těm větám, které třeba vám dělají problémy, kterým nerozumíte nebo u kterých si nejste jistý, jestli je správně chápete. Takže se budu strašně těšit na příště. Pokud se vám to video líbilo, tak nezapomeňte zanechat paleček nahoru a možná i právě komentář. A jestli tady ještě nejste odběratelé, tak se mrkněte po mém kanálu, je tady spousta témat, na která videa dělám. A velice ráda bych vás tady jako nové odběratele přivítala. Takže se mějte moc krásně a uvidíme se, doufám, že brzo u příštího videa. Čau!